ty věci smrdí. Ale jsou suchý. Takže kam to vlastně teraz jdeme? Navrhuji, abychom to jezero obešli po téhle cestičce a tím se dostali na začátek. Povedz si mi, kam mám jíze, tam pojdem. Za mnou. Venco, na té južnej Morave chodíte všetci takto oblečení? U nás ne, jenom tady ti podivní čundráci. Náhodou vyzeráme jako zo stredoveku. Někdy by som sa chcel vrátit do tých čias. Fakt? Ľudia zo stredoveku mali hnilé zuby a keď dostali nadcho, tak umreli. Á, to je Favorka. A tam je další. Našli jsme cestu, můžeme jít dalšímu kopančarskému živlu. No, počkej, ale mali bychom jít právě naopak. Ale to bychom se vraceli. No ano, ale ak bylo jazero mimo cesty, znamená to, že jsme žádný vodní kopančarský živel nenašli. Ale našli. Jsi si jistý, že to byl ten správný? Priviedli nás zelené stopy k tomu jazeru. No priviedli. A navyše, čo je v jazere? No voda. Takže voda musí být vodný kopančarský živel, ne? Já nevím, Anežka má možná pravdu. Nie, nemá. Ideme ďalej a nebudeme o tom diskutovať. No.